Ahoj lidi, díky moc, že sledujete tohle video, protože pro mě je to naprostá premiéra. Dneska to je moje první představovačka osobního auta, nikoliv žádného kamionu, jako je Karel, Franta, nebo čehokoliv, co je spojený s Dakarem. Udělal jsem si takovou menší radost a pořídil jsem si novýho miníka s označením JCV GP 2020. Je to úplná novinka, nebo řekněme možná měsíc stará novinka, která sem přišla, byla trošku opožděná koronavirem, jako spoustu dalších věcí. Tohle auto jsem si pořídil jako takovou radost k ukončení 4leté spolupráce právě se značkou Mini. A tady je. Pojďme se na něj podívat. Mini vydalo tuhletu limitku ve 3000 kusech a strašně dlouho se spekulovalo, jestli dodržejí koncept, protože ten byl fakt nádherný, ale téměř nereálný, aby prošlo homologací. A tohle byl jejich výsledek a já si myslím, že je velmi povedený. Největší rozdíly. Vysunutý blatníky, který podporují přítlak ve vysokých rychlostech. Jsou z nějakého matroše, který vůbec nechápu, co to je, jestli nějaký sekaný plast nebo něco, neberte mě úplně vážně. Pak jsou to typický kola právě pro řadu GP, protože tohle je by the way třetí řada GPčka s označením 2020 a to jsou kola, respektive rávky, který jsem si teda dokázal už zničit. Tohle je myslím, že jediný rávek, který jsem si nezničil, ale tvar, vizuál, ten právě vychází právě z řady GP. Pojď dozadu, tam je to mnohem menší. Největší spoiler, který jsem měl na autě, a to je právě tehle, zase vychází z konceptu. A nevím, jestli to udělali sválně nebo ne, ale je tady fakt jeden zajímavý detail. Když se podíváš, tak tady je prolis uprostřed, je to určitě držení celého křídla, ale ta anténa versus ten prolis. Takže to mě fakt zajímalo, jestli tohleto byl doprovolný trik designerů z Mini a nebo to byla náhoda, ale asi záměrná. A jinak teda, tady je ten disk, který jsem si už pěkně vzal, tady se můžeš podívat, co blbý, co? No nic, no, jsem šikovnej prostě. Když zjistíš, že nemáš senzory, až když parkuješ a stojíš na obrubníku, i to se stane. No nic, tohle auto je zvenku sice krásný, vypadá to trošku jak auto na dálkový ovládání, ale co je důležité je, jak to vypadá vevnitř, jak funguje a jak se s ním jezdí. Tak jdem na to. Tak jsme vevnitř. Detaily. Detaily, to je přesně to, proč miluju Mini. Já jsem takový trošku perfekcionista a můžeme začít rovnou volantem. Celý prošívaný volant, veškerých značek, kde máš vlastně střed volantu, všichni pádel, to je dělaný na 3D tiskárně, nějaký nový technologie. Má to opravdu strukturu úplně boží, každopádně bez pádel nedáš ani ránu, pokud chceš jít sportovním režimem. Pak třeba tady to označení GP, musím říct, ten práh je prostě libovej a vůbec GP označení najdeš po celém autě, jo? To znamená jak na koberečkách třeba, tak na zadním spoileru, jak jsme viděli, prolis GP a všechno ostatní. No je tady toho fakt hodně, pojď za mnou, já ti to ukážu tady odsaď. Ale ještě než si prostě sednej, zaber tuhletu palubovku, protože tady je zase použitý 3D tisk a číslo 790, což je číslo z limitky, to znamená z těch 3000 kusů, takže já mám 790. Není to úplně nádherný, ale co je strašně zajímavý, že my jsme si nikdo nemohl vybrat, jaký číslo dostaneme a bylo to fakt hodně hlídaný, teda aspoň v Mini mi to říkali. Co je ještě trošku jinýho, je ten displej, já nevím, je to něco mezi klasickou přístrojovkou a heads-up displejem a je to takový futuristický, moc to sem nepasuje, ale myslím si, že to je asi nějaká cesta, kterou Mini chce jít, nic podstatného. Co je nejvíc hustý a snad nejlepší detail celého auta, tak jsou zadní sedačky. Místo nich tady je tahle červená vzpěra. Zase, není tady jen tak, je to opravdu důvod a ten důvod je zpevnění celého auta, protože díky ní pak s autem můžeš letět jak s motokárou a vlastně to chování celého auta je takový. Ale detailů tady je fakt hodně a pro mě už ten poslední a takový hezký, který mi dělal radost, a to je, když jsem poprvé se pásal, tak je tehle ten červený pás, který je fakt povedený. Další jiná věc, čudlík, trošku jak ve stíhačce, tak to jdem zkusit. Prostě dobrý. Tohle se jim fakt povedlo. No nic, jdem se svést. Ještě pár zajímavostí. Motor 2 litr Bavorák, 8stupňová automatická převodovka, samozřejmě můžu přepnout do manuálu a řadit pádlama, což je jediná varianta, pokud chceš jet nějak agresivnějc, rychlejc nebo právě tady na okruhu.
Má to 306 koní, což je vlastně ten jejich nejsilnější motor, respektive nejsilnější motor řady JCV. Zrychlení z 0 na 100, což je docela zajímavý, je 5,2 vteřiny. Táta říká, co není pod 5, není zajímavý. Já si myslím, že to je docela dobrý, protože tohle auto má jednu funkci a to je launch control. Asi všichni víte, o co jde, a když ne, tak si to vygooglujte, to vám říkat nebudu. My najdeme nějakou rovinku a jdem to hned zkusit, protože tohle se vám fakt bude líbit. Tak jo, zastavíme, je potřeba aktivovat sportovní mod, respektive GP mod, to udělám tady, to znamená aktivuju GP mod, znamená vypnu proklus a motor se nahodí do otáček, přibližně do 1000 otáček za minutu. Pak teda ještě vypnu ten start stop, já to úplně nesnáším. A teďka už je to jednoduchý. Šalpáka do manuálního řazení, už slyšíme, jak vrčí motor. Předám nohy, to znamená levou nohu dám na brzdový pedál, který držím. Do toho můžu zmačknout vlastně pedál jako takový, znamená plyn. A potom máme ten nejrychlejší možný start, takže jdem zkusit zrychlení z 0 na 100 za 5,2 vteřin. Jo? Tak se drž. OK, je to tam a jdem. Je to tam. Já si myslím, že zrychlení to nemá úplně špatný, ne? Za mě topovka, já si myslím, že teď je na čase to jít vyzkoušet na okruh, protože tam vyzkoušíme, co v tom autě opravdu je. Tak jdu na to. Se jenom naučit jezdit na okruhu a možná to bude trošku lepší. Ještě k tomu déšť, pak paráda. Máme to za sebou. Díky moc, že jste to sledovali až sem. Budu rád za jakýkoliv vaše reakce, protože, jak jsem říkal, pro mě je to opravdu novinka. Takže pište komentáře, ať už je to Facebook, Instagram, YouTube, budu rád za cokoliv. Opravdu bych chtěl poděkovat Autodromu Most, který nám umožnil tady jezdit. Nejenom na velkém okruhu, ale i tady nahoře na polygonu. Nejenom natáčet, ale samozřejmě i fotit. A jako díky bych vás všechny, mý fanoušky, a nejenom mý fanoušky, ale všichni, co sledují tohle video, chtěl pozvat na největší akci, která se tady koná, a to je Czech Track Prix, která se koná od 28. do 30. srpna. A součástí téhle akce, respektive těchto závodů, je i The Most Truck Festival, na kterém bych asi neměl úplně chybět. Přece jenom závodím s kamionem, takže mě tady možná najdete, ať už s Karlem nebo Frantou, nevím, jaký zrovna bude k dispozici. Tak doražte, těším se na vás a vy se můžete těšit na nový videa.